Beruška je úplně úžasná. Za to Beruška je tak včerejší. Ne! Tady je nová trendy panenka morské pany. Díky. Je úžasná. To je šílený. Budu asi muset plavat, asi. Dusím se. Musím vypustit vodu. Nemůžu to vytáhnout. Lidi, pomozte. Dejte like, nebo se udusím. Jo, funguje to. Díky. Bože, co je to za místo? Zachraňte mě. Pomoc. Více pěny. Pomoc. Někdo. Dostaneš, co chceš. Pěnová lavina. Ten hluk je tak otravný. Jak si dovolujete mě tu zamknout? Haló? Pomoc! Tak to už je moc. Stěž se. To je obrovská krabice. To je chaos. Au, něco tam je. Ahoj, krabice. To mě zajímá. Jak se stát mořskou panou? Wow. Co to děláš? Vypadá to jako střelnice. Takže potřebuju blástry. 10 z 10. Úkol splněn. Glam. Něco tam je? To je mapa. Musí tam být schovaný poklad. 10 kroků dopředu. 5 kroků doleva. Tohle je místo pohřbeného pokladu. Super šance. Hodila by se mi lopata. Jdeme na to. Jak se tam ten pes dostal? Utíkej domů, štěně. Jo, konečně. Truhla s pokladem. Podívejme se. No, nic než peníze. To mi je jedno. Páni, dole je spousta make-upu. To mám štěstí. Masku pryč a jdeme na parádu. Zvýrazním oči, výrazné rty a samozřejmě lesklé šupiny. Všechno hotové. Tak, pusinka. Co? Piercing? Dobře, něco mě napadlo. Ustřihnu kroužek z gumičky do vlasů a budu ho nosit jako piercing. Nemůžu ti rozčesat vlasy. Ten blbej kartáč je na vině. Tenhle je můj nejoblíbenější. Kaja! Au! Věříte tomuhle kartáči? To je drzoun. Další stopa. Účes. Mám kartáč. Hned na to. Vyšlo to. Moje vlasy jsou delší a hezčí. Au, co to je? Zřejmě mi vlasy uvízly v odtoku. To je jedno, vytáhnu je. Fuj, nechutný. Ale spravím to. Přidám do vody koupelovou bombu a dobře si umyju kudrliny. Povedlo se. Teď vypadají moje vlasy ještě roztomileji. Ty ryby jsou tak mimo kontrolu. Mám tě. Teď budeš zdobit mé vlasy. Ty taky. Co se to děje? Pav, mořská pano. Za to, jaké šaty si dnes vezmeš. Tyhle si neberu. Tyhle jsou dobrý. Jo, nikdy nesklame. Šaty? Díky moc. To by byl skvělý top. Rozstříhej to. Sešij kusy k sobě. Voilà! Můj outfit je hotový. Čas odhalit další stopu. Tady můj nehet není dost ostrý. Nehet ploutve je celkem vylepšení. Ocas mořské pany? Jak ho získám? Vzduch!
Co tě sem přivádí? Hledám své ryby. Viděla jsi je? Ryby? Rozhodně ne. Rostomilé ploutve. Jsou na prodej? Zaplatím hodně. Můžeš je mít. Jsem bohatý. Jsou tam pěkné věci. Ploutve můžou plně nahradit ploutev. Co to je? Pěkný. Přivážu to k mopu a pokusím se něco vylovit. Povedlo se. Ocas z toaletního papíru je připravený, jen ho musím obarvit. Červená je můj oblíbený odstín. Chyběl by mi už jen vzor z černých teček. Kubus nahradí šablonu. Wow. Pěkný výsledek. Kousek staré síťky na ozdobení vršku. Co je to za zvuk? Někdo je v truhle. Halo! Ach můj bože, plán se zkazil. Počkat, musím pomoct. Puls má. Potřebuje srdeční masáž. Nedýchá. Kyslík. Proč seš tady? Vidět všechnu tu krásu bylo příliš moc. Ach, opravdu? Mám pro tebe dárek. To jsi neměl. Doufám, že budeš souhlasit na večeři se mnou. Koblihy? Asi jo. Vem si mě. Ani náhodou. Sotva se známe. Zamiloval jsem se do tebe na první pohled. Panebože, lidi, dejte like, ať mě ten odporný chlap nechá na pokoji. Fuj, co je to za odpornou věc? Skvělá práce. Co dál? Ploutev, nesklam mě. Korunka, jdu na to. Použiju mušli. A tyhle prcky taky. Přidáme trochu barvy. Navlečem drahokamy na drát. A spojíme je s mušlemi. Voilà! Korunka je hotová. Wow. Dál. Zloděj! Dej mi tu korunku. Jseš tak zlej. To se nestane. Budu se bránit. Jejda, zapomněla jsem, že mám ocas. Au! Moje hlava. Dostal si, co jsi zasloužil. Ach, mořské hvězdice. Použiju je na výrobu svých doplňků. Barvy. Spojíme červené a černé hvězdy. A to vytvoří mořský náhrdelník. Už je vzhůru. Halo. Je zpátky. Proč křičíš? Vstaň. Roztomilý náhrdelník. Díky. Teď se otoč. A vypal odsud. Ahoj. Zapomněl si punčochu. Co dál? Rukavice. Naštěstí vím, jak je vyrobit. Tady se hodí punčochy. Udělám prsten z mořské hvězdice. Báječné. Moje maska. Úplně jsem na ní zapomněla. Musím ji co nejdřív najít. Velká otázka je, kam se poděla. Tady ne. Tady si. To je věčnost.
Myslím, že to musím trochu nakopnout. Nejdřív se zbavím černých teček. A nalepím poutavé šupiny. Wow! Co to je? Trojzubec? To je fakt. Pane bože, musí být i magický. Jejda, funguje to. Jeden poslední krok. Je to trojzubec. To je štěstí, že už ho mám. Hele, kdokoliv. Prošla jsem kompletní proměnou na mořskou panu. Plavej, mořská pano. Ach, zpráva. Nový horký trend jsou panenky, miminka, zlatíčko, nejtrendovější hráčka pro mou oblíbenou holčičku. Jsem taky bez sebe. To je portál. Dětská panenka byla unesená. To je pobuřující. Slyšají, od plota přichází. Nedovolím ti ublížit tomu dítěti. Beruško, to seš ty. Tomáš. Získal jsem náušnice s amuletem Berušky. Ach ne, moje moc mizí. Je konec. Musím utéct. Konečně ten den nadešel. Moje kočičí veličenstvo, seš zpátky? Lešaj má moje náušnice s amuletem. Je to šílená situace. Co? Páni, jsem u Berušky. Mám štěstí. Moje náušnice. Prosím, přestaň plakat. Vím, jak to napravit. Uděláme z té holky Berušku. Tady jsou instrukce. Vždycky jsem to chtěla zkusit. To zní jako plán. Kde jsi vzala tuhle fotku srdce? Netuším, o čem tam mluvíš. Mám náušnice s talismanem. Báječný. Ale nevím, jak s nimi zacházet. Zkusím si je nasadit. Nadpřirozené síly, pojďte ke mně. A co tohle? Haf. A co to bylo? Musí existovat jiný způsob. Asi bychom měli začít s oblečením. To zvládnu. Hotovo. Zkus si to. Je to trochu velký. Ještě jeden pokus. A co teď? Absolutně ne. Hele, mně se to celkem líbí. Ne, zkusíme to znovu. Doufám, že to vyjde. Jo. Jsem připravená čelit Lešajovi. Wow! Yeah! Něco tomu chybí. Yes! Proboha. Aha. Můj pěkný obleček. Tohle je moc kruté. Mám nápad. Prostě to vystínujem černým fixem. No, za zkoušku to stojí. Zafungovalo to. Sakra, co s tebou mám dělat? Jak to funguje? Netuším. Když nemůžu mít tu moc já, nikdo ji nebude mít. Zničím tě. Ani škrábnutí. Baba. Co? Jsou zpátky? Zmizte mi z očí. Za chvíli se roztečete, jako byste nikdy neexistovali. Ne, furt jsou v pohodě. Proč se mi tohle děje? Oblečení je hotové. Ale co s vlasy? Já vím. What?
Moje vlasy jsou moc tmavé. Barva na vlasy to zachrání. Bude to rychlé. Barva drží dobře. Ne, seš blázen? Proboha, je to dítě. Je moc brzy na to, aby si barvila vlasy. Potřebujeme jiný plán. Obarvíme paruku. Super. Oh, wow. Hotovo. Zkusíme si ji. Skvělé. Je to úžasné. Vlasy hotové. Tohle je prostě mizerné. Co se stalo? Teď už je konec. Už nejsem Beruška a moje superschopnosti jsou pryč navždy. Talisman se vrátí, na to máš moje slovo. Lišaj, ani neuvidíš, že jsem tady. No, super, kočko, to seš ty. Jsem rád, že tě vidím. Zdej se! Och ne, čeká nás velkolepý souboj. Jen se najdu perfektní zbraň. Špatný. Jak dlouho ještě? Jsem připraven. Jdeme na to. Klobíčko vlny. Má lásko. Plán totálně selhal. Pust mě. To se nestane. Opravdu potřebuješ ty naušnice. Co mám dělat s maskou Berušky? Sakra, ty brýle jsou něco jiného. Sedí perfektně. Co si o to myslíš? Nastavilý, ale potřebuješ něco hezčího. Udělám pořádnou masku. Tyhle brýle se mi moc líbí. Střih, lepidlo. Zkus si to. Nádhera. Jejda, moje chyba. Úplně jsem zapomněla na otvory pro oči. Teď už je maska hotová. Jupi, můžem si to odškrtnout. Superhrdinská maska hotová. Plácnem si. Mám hlad. Upřímně já taky. Jdeme na oběd. Dobrou chuť. Počkat, zapomněli jsme na super kočku. Taky by si dala něco k jídlu. Kočko, kde seš? Mám vaši kočku. Au, můj prst. Co je to za hluk? Jdu odsud. Au, pospěš si. Ach ne, Lišaj unesl kočku. Co se stalo? Lišaj má kočku. Ach ne. Lidi, musím se stát Beruškou. Co potřebuju k úplné proměně? Napište koment dole. Musíme ho zachránit. Jsem si jistá, že v mém kufru je něco. Tady je superhrdinská taška. A uvnitř máme mini superhrdinskou tašku. Já! Kabelka jojo? Hotovo. Kde je na světě Beruška? Jak to, že ještě nepřišla tě zachránit? Mám lepší věci na práci. Začneme trénovat. Páni, to je spousta věcí. Ta taška je nekonečná. Musíme si pospíšit. Kočka je ve velkém nebezpečí. Jen si vezmu make-up. Páni, nádherně voní. Fajn. Postaráme se o obličej. Očistit. Umýt. Nanést třpytky. Nanést. Babička mě naučila plést. Je to skvělý způsob, jak se zbavit stresu. Páni. Hotovo. Doufám, že jsem trefil velikost. Zkus si to. Díky, to je to nejrostomilejší na světě. Něco tomu chybí. Blesk narty. Jseš víc než superhrdinka. Jseš super roztomilá. 1, 2, 3.
Neboj se. Ruce vzhůru. Voda je můj nejhorší nepřítel. Vlevo, vpravo, úder. Opakovat. 1, 2, 3. Mám to. Čas na trénink. Lochtá. Pomoc, zachraňte mě. Vzdávám se. Co je to za divný zvuk? Jdem se podívat. Jednodenní nabídka. Naušnice s talismanem. Kupte jeden, druhý zadara. Jsou jedinečné. Můj amulet. Je konec. Tohle je konec. Co budeme dělat? Já vím. Půjdeš se převléknout, aby Lišaj nikdy nezjistil, že jsi to ve skutečnosti ty. To zní jako plán. Jdu do toho. Jenom dneska. Nechcete to propásnout. Lišaji, máš poligraci. Kde je kočka? Nemůžu říct. Tady je. Pomoc. To je šílený. Musím jít. Zachraň kočku. Já se postarám o Lišaje. Bojovat s dítětem? Kočko, jsi v pohodě? Bráň se. Vždycky vyhrávám. Zachraň mě. Má to dítě. Je s náma konec. Ach ne. Neplač, utři si slzy. Můj chudák ségro. Beruška nám pomůže. Podrž tohle. Ale jak? Za chvíli uvidíš. Jsme připravené. Posaď se. Co se děje? Tady je plán. Proměníme tě v berušku. Wow. Ale jak? Takhle. Tady je náš akční plán. Sadím se, že to zvládnem raz, dva. Pust mě! Prosím, dejte tomuhle videu like, pak mě Lišaj pustí. Odešel, jupi! Furt je tady. Řekni zloba. Teď mám ho přidat do svých fotek. Konečně. Nemám ani jednoho opravdového kámoše. Teď začnem s mým zlým plánem. Proměníš se v obří zlou příšeru a společně ovládnem svět. Jseš tak vtipnej. Jak se opovažuješ? Začneme s kostýmem. Zkus si ho. Ne a ne. Co tohle? Nic z toho není ono. Kim? Kejda, mám nápad. Zkusíme nový filtr. Co? Páni, vybírám si tenhle. Zafungovalo to. Lišaji, radši si dávej pozor. Něco tomu chybí. Ach, já vím. Doufám, že je tam dost energie. Ne, to nedělej. Teď je tam flek. Ještě nejsem hotová. Teď už je můj kostým jako ten pravej. Kostým hotovej. Něco tomu chybí. Jsem připravená k boji. Počkat, potřebuješ tašku jako pravá beruška. Dobře. Podíváme se. Tohle nebo tohle. Co myslíš? Myslím, že ani jedna z nich. Tak co budeme dělat? Mám nápad. Objednáme to online. Tady je zásilka. Díky, to bylo rychlé. Otevřem to. Páni. Tomu nemůžu uvěřit. Je perfektní. Ještě lepší než beruščina. Zkusíme to. Plástr? Máme. Chobotnice? Máme. Vezmeme jen to nejdůležitější. Jak se tam tohle všechno vejde? Hotovo. To je skvělá taška. Taška hotová. Něco tu je? Je to ocas? Zkusím si ho. Páni, teď jsem mořská beruška. Wow. Úžasný. Změníme náš plán.
Hotovo. Musím jí naštvat. Ale jak? Děti jsou tak nepředvídatelné. Ach, já vím. Moje superschopnost. Hej, to lehta. Nefungovalo to. Dobře, plán B. Podívej na tohle roztomilé koťátko. Tak chlupaté. Nechceš ho pohladit? Není rozkošný. Jo. A co teď? Koťátko je pryč. Koťátko, pokusím se tě zachránit. Potřebuju jenom super schopnosti. To dokážeš. Zafungovalo to. Ahoj, koťátko, seš nejrostomilejší. Budeme kamarádi. Co? Můj plán selhal. Teď ti uděláme vlasy. Potřebuješ účes jako beruška. Tohle barva je perfektní. Teď počkáme. Už si můžu sundat ručník? Počkej. Tohle trvá věčnost. Čas vypršel. Připrav se. Jejda. Co? Odkud se vzaly ty copy? Ach ne, spletla jsem se a vzala jsem barvu na Wednesday. Ale napravím to. Tady je ta správná. Tohle se mi líbí mnohem víc. Začneme. Čas kontrolovat výsledek. Páni, vyšlo to skvěle. Beruška je tu, aby zachránila den. Ta barva je perfektní. Tvoje vlasy jsou hotové. Mám zajímavou hru. Trum trum blitz. Páni, to se mi líbí. Porazila jsem těžkou úroveň. Teď je řada na mě. Určitě se naštveš. Vypadáš úžasně. Selfie? Počkat, co? Moment. Ach ne, co je tohle? Moje zuby. Neboj. Můžeme je prostě vyčistit. To máš. Mořská zubní pasta? Perfektní. Tak zářivé. Jejda, moje brýle. Bez brýlí nevidím. Myslím, že jsem našla svoje kontaktní čočky. Moment. Ne, ten ocas mořské pany. Je toho víc. Ty nejsou tvoje. Ale jak budu bojovat s lišajem, co? Tady jsou čočky, které ti pomůžou v naší misi. Hotovo. Díky. Ach ne, teď vidím kruhy pod očima. Tyhle náplasti pomůžou. Zkusím to. Zapni časovač. Podívejme se. Nic se nezměnilo. Mám lepší nápad. Prostě vystřihni masku jako tohle. A zkus si ji. Ještě ji trochu dovladím a bude hotovo. Maska hotová. Už žádný kruhy pod očima. Budu kreslit. Co? Žádné kreslení. Měla ses naštvat. Teď. A proč bych se měla naštvat? Taky mám ráda výtvarný práce. Už mám těch výtvarných prací dost. Dobře, fajn. Tak budu jenom skákat. V tom jsem nejlepší. Au, moje hlava. Ne, bubliny, ne. Moje oči. Tohle je konec. To nezvládneme. Proč ne? Jen se podívej na moje nehty. Nepanikář, mám sadu na manikúru. Chceš zkusit? To je naše jediná možnost. Půjdeme do červený a černý. Jdeme na to. Úžasné. Uděláme i ostatní nehty. Super manikura pro super hrdinku. Už jenom jeden nehet.
Nefunguje to. Došel nám vlak. Neboj, máme obrázek, který můžeme použít. Dopadlo to dobře, ještě líp, než jsem čekala. Nechty, hotovo. Bojový trénink je klíčový. Mám nápad. Potřebuješ lekce karate. Jo, jdu do toho. Postoj, úder. Jasný, začnem. Bojuj se mnou. Promiň, teď ty. Do toho. To bolí. Au, minula jsem. Raz, dva. Už nemůžu. Zapracujem na tvém smyslu pro rovnováhu. Věšák, pozor. Jejda, teď jsem naštvaná. Dobře, chápu. Seš připravená. Tohle už nemůžu dělat. Ona se nenaštve. Pojďme si hrát. Přestaň, potřebuju jídlo. Haló, rozvážíte? Potřebuju pizzu. Díky. To voní. Pizza? Je něco i pro mě? Pro tebe nic nezbylo. Co? Mám hlad! Příšera? Dokázal jsem to. Teď můžem ovládnout svět. Vypadáš jako opravdová superhrdinka, ale já ne. Co se děje? Taky bych chtěla být superhrdinkou. To se dá zařídit. Jaký máme kostýmy? Tenhle. Wow. Páni, moc se mi líbí. Tenhle kostým ti byl ušitej na míru. Jenom přidáme pár detailů. Tomáš. Beruška a Kocor jsou připraveny k boji. Vysíláme živě z místního kina. Podívejte, co se děje. Opravdová příšera. Ničit! Myslím, že tohle je moje poslední vysílání. Volám všechny superhrdiny, aby nás zachránili. Porazím tě, zlá příšero. Prásk! Ničit! Tohle je těžší, než jsem si myslela. Nezapomeň na svou tašku. Použij svou super šanci. Panenka, jak mi pomůže? Panenka! Sestřičko, to seš ty. Zaplatíš za všechno, co jsi udělal. Svědí mě obličej. Kde jsou moje brýle? Páni. Aha, děkuju. Můžu se taky stát upírem? Ne. Kousni mě. Bláznivá faninka. No dobře. Stala jsem se šprtkou. Ashley. Už nekousej náhodné lidi. Děkuju. Šup, šprtko. Kazíš mi moji upírskou auru. Taky tě odmítli? Podívej, co mám. Jak se stát upírkou? Je tu podrobný návod. Tesáky, oblečení, kousnutí, plášť. Jdu to prostudovat. Můžu se k tobě přidat? Chci být taky upírkou. Dobře. Páni, tohle je tvůj upírský pokoj? Hustý. Je to tesáko fantastické. Je to tak upírský. Miluju to. Díky. Tohle je moje upírské doupě. Začneme naši upíří proměnu. Nejdřív si vysajem ty pupínky. Jejda. Já žádnou přípravu nepotřebuju, jenom se nalíčím. Páni, funguje to.
Upíři nemají žádný pupínky. Moje pleť je tak hladká. Teď pěnový čistič. Úžasný. Upíři nemají vrásky. Moje pleť září. Co na to říkáš, Kim? Fuj. Co je špatně? Všechno. Setři to. Pojďme se řídit instrukcemi v učebnici a začneme tesáky. Dobře. Potřebujeme profíka. Páni, tenhle zubař má tolik VIP pacientů. Mr. Beast a dokonce i Elon Musk. Hej, lidi, myslíte si, že Elon Musk je fakt upír? Napište nám, co si myslíte do komentářů. Ach ne, to je moc děsivý. Je to snad mučírna. Tohle je nejhorší den mýho života. Tam nejdu. Klídek, pojď první. Ne, bude to bolet. Nechoď, Kim. Hotovo. Co říkáš na moje nové tesáky? Jseš na řadě, neboj se. Ne, počkej. Podívej, já už tesáky mám. Tak můžem jít. Co žvíkáš? Kde máš tesáky? Josie, ty jsi mě podvedla? Lidi, pomozte Josie. Dejte like na tohle video a Josie vyrostou tesáky. Moje tesáky vyrostly. Viděla jsi to? Jsme jako zrození upíři. Další na řadě oblečení. Páni, naše outfity zrovna nekřičí upíři. Podívejme se, co tu mám. Červený nebo pruhovaný? Nejsi Drákulova babička. Co je tohle? Tvoje kasička je plná možností. Ne, to potřebuju na vysokou. No dobře. Moje nové zuby. Budu to muset rozbít. Dej to sem. Prostě to otevřeme. Jasně. Tak jo. Jdeme na nákupy. Můj nový styl se mi líbí. Páni, teď já. Promiň, tohle už je všechno, co zbylo. Co? Jedna sponka? Nelíbí se ti? Tak použij vlastní úspory. Taky se chci proměnit. Páni, to je mnohem lepší. Tak jo, s proměnou jsme si poradili. Další, upíří kousnutí. Jdeme zkusit štěstí u klubu. Něco jsem vymyslela. Rajčatová šťáva místo krve. Hadici nech. Oklamem hlavního upíra. Hotovo. Kryj mi záda. Ahoj. Myslela jsem, že bys mohla mít žízeň. Mám pro tebe čerstvou krev. Skočila na to. Dobrou chuť. Vegetariánská krev. Co to je? Prostě mi kousni krk. Ne, na to ti nenaletím. Vypal a vem sebou ten svůj jed. Proč se jí to nelíbilo? Kim? Chceš vidět kouzelnický trik? Proč jsi to udělala? To je pro naší proměnu. Je to jako upírský plášť? Ach ano. Josie, ty jsi génius. Taky potřebuju plášť. Dobře. Můžeš ho mít. Můj vlastní plášť? Teď vypadáme super upírsky. Další kontaktní čočky. Tak jo, Kim, neboj se. Prostě si ten kousek plastu strč přímo do oka. Voilà! Jsem připravená na souboj. Můžu taky nějaký? Ne,
Mám pro tebe něco lepšího. Brýle s červenými skly. Wow. Páni, život už nikdy nebude jako dřív. Líbí se ti? Tak si to odškrtnem ze seznamu. Kde objednal pizzu? To je pro mě. Děkuju. Kousni mě, jsem lahodná. Co? Ne, zase ty. Vypal. Jak se dostaneme k tomu upírskému kousnutí? Mám nápad. Prostě si ho nakreslíme. Páni, podívej. Našla si upíra a neřekla jsi mi to? Našla jsem fixu. Skvělý nápad. Dáš mi to taky? Pěkný. Upíří kousnutí, hotovo. A co teď? Vlasy? Upíři mají vždycky dokonalé vlasy. Ne jako já. Budu si muset udělat nový účes. Mám létající stylingový přípravek. Udělá mi dokonalé upírské vlasy. Nekoukejte. Páni, tomu říkám účes. Mám pro tebe speciální doplněk. Jsem královna netopíru. Vlasy, hotovo. Ach ne, moje rty vypadají tenký a bez života. Budu si je muset trochu zvětšit. Co je to za věc? Páni, tvoje rty jsou tak velký. Můžu si to zkusit? Ne, mám pro tebe dětský balzám na rty. Tvoje rty jsou dokonalé tak, jaké jsou. Děkuju. Vypadáš skvěle, Josie. Ty taky, Kim. Jaký doplňky by nosil upír? Perly samozřejmě. Můžu taky nějaký? Jejda, můj náhrdelník. Promiň, všechno jsem to pozbírala. Dobře, nebuď smutná. Za chvilku to spravím. Stačí jenom převlíknout perly. Přidat komponenty, abych vytvořila několik různých řad. Něco nám chybí. Přidám červené krystaly na vlasec. Pak některé perly natřu červeným lakem na nehty. Tenhle náhrdelník je dokonalý upírský doplněk. Nebuď smutná, Josie. Mám něco i pro tebe. Líbí se ti to? Moc. Děkuju. Další na řadě, nehty. Co to je? Tvoje nehty vypadají jako pěkný zmatek. Potřebuješ manikúru. Dobře, fajn. Udělám si cool upírskou manikúru. Líbí se ti moje nehty, Josie? Jsou upířasný. Nasadím si rukavice. Moje upírské ruce. Úžasný. Teď si uděláme make-up. Jo, jdeme na to. Jsi tak bledá. Myslím, že poslední 2 věci na seznamu můžeme odškrtnout. Takže už jsme upírky. Ještě potřebujeme kabelku. Tahle lepka by byla perfektní. Dám si do ní všechny věci. Jsme připravené ovládnout svět jako upírky. Jdeme na to. Páni, tak upírské. Chceme jít dovnitř. Zase vy. Vypalte odsud. Ne, ty vypal. Páni, porazila jí. Stop. Mluvíš se mnou? Upířský polibek. Páni, moje vysněná upírka.